chyby. Příští zastávka. Šimice. Šimice. Příští zastávka. Hrad Bařov. Hrad Bařov. Příští zastávka. Hrad Bařov sever. Hrad Bařov sever. Příští zastávka. Polná. Příští zastávka je na znamení. Zastávka. Na statku.
na statku. Příští zastávka. Výzkumný ústav. Zastávka. Slávkovo náměstí, přestup na vlaky linky S a další vlakové spoje. Slávkovo náměstí, přestup na vlaky linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka, prosíme, vystupte.